vlastně ochutnáváme hmyz. Jsme na blatnickém putování po Búdách a byl tady stánek s hmyzem, tak jsme si řekli, proč to nekoupit. Ukážím to, Braňo. Já mám tady medový potemník brazilský, v mandlovém cukru sypaný kokosem a ty máš? Já mám saranče těhovavé v čokoládovo-oříškovém habitu. A řekli jsme si, že to ochutnáme. Vždy tady máte krabičku, já vám ji ukážu. Takhle to vypadá a taky hnuzy ze spodu. On tam má tu čokoládu a já tam mám vlastně kokosovou. Takhle to vypadá. Tady tak máme jo, pojď, 15 kusů a tam je 5. Tak to tak to rozděláme. Co koštujeme první? Asi hen toto. Tak jo, toho je. Toto odložíme dobře. Už to je rozděláme. Pohodě. To nevoní tak hrozně. No, voní to jak ty... Kokos prostě. Na? Kokosové sladkosti. Je to fakt čer. Já si vezmu, jaké chci. Ok, tak já si vezmu. Tak to je hrozně. Já vám to ukážu, jak to vypadá. Jestli na to dobře jde vidět, takhle to vypadá. Je to fakt červ, jako. Vidíte, tady je kousek toho červu. No, vlastně to jde to vidět? Je tam kousek toho. Pojď, tak. Přibliž se, když tak. A jdem na to. Počkej, já začínám. Ok, 3, 2. 3. Tak zkus první ty, pojď. Ok. Tak ty. Sníz to. Hej, jaké to je? Je to dobré? A já se bojím. Pohodě. Tak jo, teď já. Dělej. Je to dobré. Braňo. Jednou jsem to všechno. Ne, ale ještě kus krázku. Je to je. Nebylo to špatné. Ne. A mám to snězené, bylo to dobré. Dej mi ještě, to je dobrý. A jo, fakt, to chutná prostě jak normální kokosové sladkosti. Je to na faktu, takže to možná jde jako... Je to dobré. Já bych řekl, že to mají dobré. Takže tam na tu stranu, tak jo. Teď tam cítím, jo. Teď tam něco bylo na ta šťávička. Tak jo, jdem rozdělat ty srňávička. Tak tohle, nevím, jakože jak tohle sníme. Tohle bude fakt utrpení. Ty vado, ale voní to taky. Já okuštuju první, no. Okay. Tak, abyste mi věřili, vypadá to tak. Tak jsme tady zpátky a vlastně ukážím to. Já to takhle. Saranče. Jo, vidíte, je to prostě fakt saranče, nekecáme. A prostě to jsme... Já to ochutnám, jo. Já to ochutnám. Nožičky jsou chlupaté s bodlagama. Tak jo, já na to. Koušu. Na hlavu, ne, na potom. Hej. Já to žrat nebudu. Tohle nechutná jako normální sarančata v čokoládě. Chutná tak, když si najdete nějakého švába na zemi a sežerete ho normálně. Dobře, mám. Tak jo, tykaj. Hej, jako vážně, ještě si to zase jako v krku, hej, lidi, je to fakt hnus. Hlavu to má hnusno, tak jo, na další. Já jsem to slyšel celé. Jo, teď tam mám vnitřnosti, hezky to křupe. Já jsem to všechno. Mám to mezi zubama, což je skvělý v krku. Já si myslím, že ten čer není tak špatný, ani to se... Červ je lepší. A pak tam byly, myslím, ještě šváby argentinčky. A to jsou takové černé koule v karamelu. A pak tam byl ještě svrčci. Ještě. Tak, my to asi ukončíme. Si ještě vezmu. Tak, tyhle vyhráli. Jo, no. Tak, my se s vámi loučíme. A u příštího videa. Dejte like, odběr a my se s vámi loučíme a čau!
Sugar